jmenuji se Daďa a budeme natáčet vlogy, jak jste se všimli v minulých videích. Já nevím, jestli budu natáčet tady s kamarádama ještě někdy, ale vím, že budu někdy natáčet s Adamem, třeba o víkendu, ale teďka už se vrhneme na video. Tak dneska bychom mohli ukázat Petrovo super rádio. Ale nebudeme ho pouštět, protože je 6 hodin ráno a nechceme probudit všechny tady a nechceme jít domů. Tak toto je Petrovo rádio. Kame, ty osvětlovač, zaměř na to. Luxo. Dobrá značka. Luxo. Značka lodní lav. Kdybyste si ho chtěli koupit, stavte se v Důmvere v Tyništi nad Orlicí. Slyšeli jste? Tak teďka bychom mohli třeba já bych chtěl rád odhalit ťukače. Dneska tajně. Chtěli bychom odhalit ťukače, který by tady byl. Tak toto je první video, které se jmenuje Ťukaček. Už jste si tam přečetli.